Takže nazdar smečku, já jsem Husky a vítám vás u dalšího videa, tentokrát je to video z Minecraft Pocket Edition a já bych vám chtěl strašně poděkovat za 103 lajků na minulým videu. Vy jste šílenci a moc vám za to děkuju. Čeká nás toho opravdu hodně, takže já nebudu zdržovat, ještě jednou vám děkuju za vaši úžasnou podporu a jdeme na to. V minulém videu jsem vám slíbil, že dodělám, co jsem začal a já jsem tak trošku zjistil, že mi chybí tady tohoto tmavý dřevo a nemám ani sazenice. No jo, a to je trošku problém. Ale od minulého videa jsem tady vyměnil pár věcí. Místo truhly jsem semka dal další hopr a místo jezdících vozejků s hoprem jsem tam dal bednu. Proč? Když jsou tady tyhle ty dva vozejky vedle sebe, tak je tady chyba, nebo to funguje normálně, já si teďka nejsem jistý, ale prostě z tohohle vozejku nahoře se bral materiál k vozejku dole a ten vlastně cpal cobblestone nebo jakýkoliv materiál, který vy chcete vypalovat a má se dávat z vrchu, cpal dozadu jako palivo. Takže to byl problém, takže jsem musel vyměnit tady tohle, to doporučuji i vám tohle to vyměnit, pokud nechcete mít takovýhle problém. No. A co se tady děje, je, že už teda vypalujeme a je to všecko v pohodě, ale je jeden velký problém a tím je, že to nikam neodchází. A od toho jsem tady já, aby jsme to vyřešili. Takže tady si musíme dát náš krásný vozík s bednou, který to všecko proveze. A máme tady krafťák, což je super. Vozík s bednou je tady. Jestli se mě ptáte, proč mám build 7 a třeba už je v pondělí vydaná verze plná, tak teďka momentálně je sobota a já tady tomu video přetáčím, protože vážně nemám čas dělat každý video v ten den, kdy ho mám vydat. No každopádně tím chci říct, že pokud je nějaký nový build nebo už je plná verze, tak mi to nepište do komentářů, je to zbytečný. Tady to musíme zničit a jdeme na to. Takže, jak to bude fungovat? Je to fakt jednoduchý, jenomže tady to tady nemůže být. Takže to musíme trošku pošoupnout. Každopádně počkat, já to tady pošoupnu, oddělám tady tohle a dám semka jiný blok. Třeba tenhle. Tak, aby nás to nerušilo. A teď musíme oddělat tady ten napájený. A musíme pod to vložit hopper namířený semka, tady k tomuhle bloku. A jo, je to namířený? Není. No, zajímavé. Tak, to je jedno, každopádně tady musí být dropper. Jeden. A počkat, ne. Tady musí být dropper. A tady musí být namířený na to hopper, což je celkem podobný. No, nevím, proč na sebe dávám dva, ale to nevadí. A jo, já to semka hážu, to je blbý. Počkat, tady je to, tady je další hopper a tady je můj kromp. Stane se. A na to musíme položit napájený rail, který nám to tady, zase jsem si to spletl, který nám to tady bude napájet samozřejmě, což je logický. A ten rail bude tady, tak, výborně. A ještě normální raily železný, ty budou tady. Tak, a to bude jenom takhle rychle, dodělávka k tomuhle. Tady musí být samozřejmě nějaký blok pevnej, tady by měl být navedený redstone, což bude tady. A ten bude navedený tady k tomu hopru, protože, ne počkat, jo, k tomuhle hopru, protože to je nejkratší cesta. A ten hopr potřebuje tenhle obvod, počkat, kde je, teď ho nemůžu najít, tady, jo, komparátor, potřebuje komparátor a napojíme to na to a já vám v rychlosti vysvětlím, jak to bude fungovat. Do komparátoru přijde signál, jakmile přijede tady tenhle ten vozejk. Proč? Protože v něm je už dost vypáleného šutru a jakmile je on plnej, tak začne komparátor pracovat, pokud je v bedně nebo v hopru nějaký item, tak ho dokáže převést na signál. Tak,
a čím víc materiálu tam je, tím silnější signál to je. Ale na to nám teďka zas tak nezáleží. My potřebujeme tady vytáhnout z toho náš krásný signál, tady dát toto, tady dát, no to jsem mohl napojit rovnou na to, to jsem nemusel vůbec dávat od toho. Repeater hezky, dáme obraceč signálu a dáme to ke kolejím. Proč? Protože když bude plnej tady ten vozejk, tak se zastaví a koleje nebudou fungovat. Kdybych to teďka napojil bez obraceče signálu, tak by byly koleje napájený a to my nechceme, protože kdyby byly napájený, tak by to znamenalo, že ten obvod bude neustále fungovat a to my nechceme. Teď je to celkem blbý, to jsem nechtěl. Ten obvod by neustále fungoval, což je špatný. Ale na druhou stranu potřebujeme, aby hopper fungoval, aby ten výtah, který my chceme, fungoval. Takže to mám takhle. A tak, čekat. Proč to funguje? Teďka to nevím. Teď by to nemělo jít. Jasně, ono to bere z tohohle. Chápu. Takže to dám semka. Ten blok je napájený, takže to je celkem zajímavé. Potřebujeme se tady napojit. Tak, výborně. Teď už by to nemělo zlobit. Každopádně, tady ta čestka se vyprazdňuje a to znělo divně. A dává se teda do hopru, jo? Hopper má úžasnou vlastnost, že dokáže posílat bloky nad sebe. Jak? Musíte mít další hopper. A musí být namířený do vrchu. A já se musím podívat, kolik přesně bloků my potřebujeme nahoru. Tak, dodělal jsem si pár dropů, omlouvám se za krátkej střih, ale byl nutný. Každopádně jdeme na to. Teď potřebujeme tady pod tímhle blokem krásně navíst redstone. A počkat, by to mělo být někde tady. Ne, jo, to je vejš. Jasně. Tak, semka, až musíme dát hopper. Sakra, to se mi nepovedlo. Oh, to bylo docela blbý. Měl jsem to nejdřív asi předtím oddělat, ale to se vsákne. Určitě. Že jo? Řekněte, že jo. Tak počkej, když to dám takhle. No musí být nad hopperem, takže se to asi nevsákne, no. No. Každopádně, když tady položím hopper, tak by to možná mohlo nasát do sebe. Těžko říct. Ale možná, že jo. No, každopádně přišli jsme o trošku teda asi trošku víc toho vypáleného šutru, ale to možná nebude tolik vadit, když to tady dáme. Já toho mám docela dost na vypálení. Samozřejmě je to škoda, ale co se dá dělat? Říkat, já to tady musím otevřít a zase vybrat tady komparátor, kde se tady vzal. Jo, nevím, asi jsem ho nějak omylem dropnul. No to nevadí, každopádně musím si teďka takhle podívat. Tak, hop. Tak, výborně. Tak, počkat, ještě jeden. Dobře, tak tady by to mělo být. Teď si musím udělat jednu truhlu, takže chvilku vydržte. Problém je, že dropry nebudou sami pracovat a potřebují signál, takže to jim musíme samozřejmě zabezpečit. A jak jim to zabezpečíme? To je velmi jednoduché, tady stačí se prokopat semka. Vykoupeme tady malou místnost, uděláme tady takhle jednoduchý opakovač, vidíte, že tady stačí komparátor a takhle navíc redstone, není to vůbec těžký. A co teďka? Teďka musíme dostat ten signál do všech částí našeho výtahu, takže potřebujeme si takhle dát, ten blok bude už teda napájený, dál. A tak dále a tak dále. Já to udělám a ukážu vám, jak to bude vypadat. Tak a vidíte, že to funguje. Bacha na to, že glowstone bohužel nefunguje jako vodič, nebo jak to nazvat. Takže musíte tam mít nějaký pevný blok. A vidíte, že se nám to tady už začíná pěkně dávat. Pokud slyšíte to cvakání, tak to tady bohužel bude furt. Já to tady opravím a vrhneme se na hlavní část tohohle videa. A to je malá a kompaktní farma na slepice. Ještě předtím, než se vrhneme na samotnou farmu na slepice,
tak bych vám chtěl ukázat teda, jak to nakonec funguje. Do téhle truhly dáte to, čím budete vypalovat, do téhle dáte to, co chcete vypálit a sem, sakra, sem se vám vrátí to, co jste vypálili. Tady to mi vypadlo dole, takže to je v klidu. Truhla bude tady a něco málo už jsem si teda dole připravil, ale nebojte, není to nic zásadního. Každopádně semka bude mířit dispenser, ta hopper. Budete potřebovat jeden dispenser, což je důležitý. Semka budou dány dropry až nahoru, to už jste viděli, jak ten výtah funguje, takže to udělám offscreen, pro nás tlačí čas. A tady bude teda dropper, který to bude táhnout nahoru. Ke mně bude umístěn dispenser, potom bude dán semka half block. No a obestavíme to dokola. Teď trošku redstoneu, semka dáte komparátor, musíte ho samozřejmě přepnout. Pak semka dáte otočený repeater, semka do tohohle bloku. Tady dáte další repeater a nenastavíte na něj žádný zpomalení. A semka umístíte další část redstoneu a ten jenom takhle obtáhnete dokola. A je to hotový. Teďka tady musíme umístit hopry. Já jsem se rozhodl, že jich tady dám 9. Je na vás, jak velký to uděláte, každopádně čím větší, tím lepší. A na tyhle ty hopry musíme položit koberce, carpentry. A pak na ně nahážeme vajíčka. A doufám, že se nám tam podaří dát aspoň jednu slepici. Protože to by bylo super. Abych nezapomněl, tak semka se musí umístit láva. A teď to tady musím zasypat. Doufám, že se odsud dostanu. Teď se mrskneme nějaký slepice a doufám, že, tady nějaká, že se tady nějaká vylíhne. A ne. Tak, výborně. Nějaký tady jsou, ještě pro jistotu semka hodím jedno vajíčko. Tak, až tyhle ty slepice vyrostou, tak semka spadne vajíčko do toho hopru. Ten hopr ho okamžitě vystřelí, to vajíčko. A jakmile ta slepice vyroste, tak se spálí a hopper to zase vezme a dá to do tohohle výtahu. Já tady začnu farmit ty slepice a ozvu se vám, až ta farma začne pořádně fungovat. No a to moje plný zprovoznění téhle farmy se trošku protáhlo. Teď je momentálně pondělí a je už odpoledne, teď jsem měl zrovna vydávat video, omlouvám se, ale rychleji to nešlo. Původní záznam má totiž 45 minut a zrovna u sebe nemám ani gamepad, tak proto vidíte všechny ty tlačítka na displeji. Ale to snad nebude na tu chvilku vadit. Tady padá teda to opečený maso, jak jsem říkal. To zaktivuje tenhle obvod a tento okamžitě pošle nahoru. Je to udělané takhle, aby to furt necvakalo, protože mě to celkem vytáčelo. Každopádně tady vidíte, že mám už fakt hodně slepic. Fakt co šlo z tamté farmy, co je tam, u té mobtrapky, tak všechny ty vajíčka jsem házel tady a je to fakt super. A nahoře už je teda umístěná bedna, do které se stakujou naše kuřata, zatím jich není moc, je jich tady 30, trošku pírka, občas vypadne nějaký to vajíčko, ale co se s tím dá dělat? Blbý je, že se ty slepice probůgovávají přes stěnu téhle farmy, takže to musím do příště nějak vyřešit. Každopádně vám děkuji, že jste se dodívali až do konce, omlouvám se, že to video je trošku kratší, ale já jsem si myslel, že to bude tak 30-minutový díl, protože původní záznam měl těch 45 minut, ale to nevyšlo, prostě, sorry. A uvidíme se u dalšího videa, veškeré důležité informace naleznete v popisku a zatím čau. Yeah.